Je to tady další díl Revolution of Magic. Bude probíhat tady v tom nádherném prostoru ve restaurant, kde na stěnách, přátelé, poslouchejte dobře, je víc než 1000 lahví whisky z celého světa. Doufám, že ten dnešní díl ustojím. A mimochodem, dal jsem si tady steak na dřevěném uhlí. Nic lepšího jsem v životě nejedl. Nekecám, zkuste se ochutnat sami. Já už asi nebudu dál zdržovat, protože za chvilku dorazí Anička Julie Slováčková. Tak já se do připravy. Někdo na kouzla věří, někdo ne. Ale nikoho nenechají chladným. To vím proto, že je dělám celý svůj život. Jsem Radek Bakalář a tohle je Revolution of Magic. Máme tady další díl Revolution of Magic a přede mnou sedí sympatická mladá dáma. Anna Julie Slováčková. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, zeptám se šalamonsky, jak se máš? To je moje oblíbená otázka posledních pár týdnů. Tak už na ní máš určitě odpověď. Teď se mám dobře, teď se mám krásně, jsem napjatá, co mě čeká. Fakt? Hrozně. Což mi nahrává na tu další otázku, kterou říkám v každém díle. Co ty a kouzla? Já jsem vždycky věřila na kouzla a vždycky jsem chtěla umět kouzlit. Mm-hmm. A pořád očekávám svůj dopis z Bradavic, takže... Teď už budeš jednoho člověka znát, který by ti možná protečně nějaký dopis mohl sehnat. Takže, fakt jo. Jo. Hele, já jsem koukal na jeden rozhovor a ty jsi tam zmiňovala Anička, Julie, jak to teda je, že máš prý radši, že by možná ti mohli říkat Julie. Já se jmenuju a mám to i v občance Anna Julie Slováčková. Ano. Což mě vlastně to spojení Anna Julie připadá docela takový jako hezký, že to není tak jako úplně obvyklý. Mm-hmm. To Anna jsem o sobě takový tvrdý a ta Julie je žížela, že jo. Tak jsem si říkala, že OK, pojďme to nechat jako Anna Julie, protože to prostě je takový jako umělecký a může to používat jako název vlastně všeho. Všeho. Svém okolí. Jo. Název sebe. Takže jsem ráda, když mě někdo uvádí jako Anna Julie Slováčková, protože už mě třeba uvádí jenom jako Anička Slováčková. Mm. Říkám, tyjo, tak už mi je za chvilku 26, už nejsem úplně Anička. Jo, ještě 35, už tohle bude blbý, už to nedělejme. Ale to je fajn, takže Anna Julie, takže ti budu říkat Anna Julie. Neříkej mi, jakoby ne, to ne. Jako, dobrý, uvedli jsme to jako Anna Julie, dobrý, a teď mi říkaj Aničko. Dobře, takže už se známe, už je dobrý. Tak Aničko, já jsem koukal, že ty jsi vydala album, který se jmenuje Aura. Ano. Proč se jmenuje Aura? Protože je to, je tam vlastně seznam písní, který jsme buď už s kapelou hráli, nebo vznikly přímo na to CDčko. A každá ta písnička je vlastně nějaký okamžik mýho života. Mm-hmm. Je to něco, co doteďka vlastně vytvořilo podle mě tu auru, která kolem mě proudí a kterou jako si kolem sebe představuju. Mm-hmm. A každá ta písnička je fakt jakoby milník, který utvářil tu osobnost, kterou teďka asi jsem. Takže proto. A vidíš aury? Hele, jako úplně bez legrace si myslím, že když jsem byla menší, tak jsem něco takového jako měla. Myslím si, že mám docela dobrý šestý smysl. Jakože fakt někdy i úplně slyším, jak mi něco říká, udělej to. A taky jakoby, teď budu trošku taková ezo, si myslím, že docela vnímám nějaký jakoby věci mimo jako, jakoby život a ty jako ano, věci. Něco vyššího teda. No asi jo, ale auru už nevidím. Mm-hmm. Ale když jsem byla malá, tak mám pocit, že jsem tak jako tu směsici barev třeba jako viděla a věřím na to vlastně. Dětí, ono je to u těch dětí běžný. Ono to vlastně se i říká, že my se s tím rodíme a pak to vlastně jako poslušně ztratíme. Mm. A škoda. Já těžko říct, jestli to je škoda. No, možná vidět u některých to auru je možná lepší nevidět. Ale třeba takže... by si na druhou stranu by si měl to varování hned, by si šel, viděl bys takovou tu hnusnou černou, ne tu hezkou černou, ale tu hnusnou černou, tu ale zase černou. Takhle já mám rád to postupné prokoukávání toho člověka, takže tohle by bylo pak moc jednoduchý, jako být někde na festiáku a ty ne, ty jo, to. Možná vidíme. Já mám rád, vždycky si popovídej ty dva, sednou si nebo ne, jaký hezčí. Takže to je skvělý, že ty a Ezo takhle jako jste trošku propojený, protože já netvrdím samozřejmě, že dělám něco nadpřirozeného, i když vlastně jo, skromně. Ale já v každém díle
A už je to takový fakt jako pravidlo, který jsem porušil snad dvakrát jenom. Začínám kouzla s kartama. Mm-hmm. Akorát problém nastal ve chvíli, kdy jsem dneska přijel, zjistil jsem, že ty karty nemám. Tak jsem se tě chtěl zeptat, jestli jsi náhodou nemáš. Běžně mám po kapse máš, nějaký tarotky. Tarotky, jo, jsem si říkal, že bys měl. Ale ne, dneska jsem si říkala, že určitě budeš mít, takže jsem se nevzal. No, v tom případě to uděláme jinak. Já jsem si místo cylindru dovolil vzít kšiltovku a to je prázdná, že jo? No, že si zahrajem trošku s tvojí představivostí, jo? Dobře se dívej. To si děláš srandu, já nechci vědět, co tam je, já to nemůžu vědět. Ne! Ne! Cože? To je ten balíček karet. Naštěstí, když ho zapomenu, mám tady tuhle speciální šeltovku, která to umí. Je ještě čas odejít? Ano, teď je čas odejít, bude to nejkratší díl v historii Revolution of Magic. Tak jo, to je všechno. Hezký den. Tak, a tady je teď balíček karet a uděláme si takový malej výlet. Pak, takhle. Já počkám chvíli. Dobrý, pojď. Má to na mě. Teď si nové přehodila na mě. Mě se nové roztřásly ruce. Ale já jsem, protože jsem hrozně empatický a nasávám ty. Tak nové, podívejte se, to je vidět. Ale mám tady balíček karet a teď si udělám jaký malej výlet do výroby balíčku karet. Každý balíček karet vyrábí továrna. To je takový pravidlo, který je normální. Tenhle ten se vyrábí v Americe, takže to vlastně vůbec zbytečně říkat. Je to hlavně důležitý v tom, že to je Bicycle a moje oblíbená značka. Nedělám ani jim reklamu, já ji prostě fakt mám rád odmala. A co je na nich zásadní, tak jsou v krabičce a pak jsou ještě v takovémhle celofánu zabalený. Mm-hmm. A já tě poprosím, tady je to jako s cigaretama, ono se to takhle jakoby sundá tady tím proužkem. Poprosím tě, sundej takhle od... Rozbal to. Tak. Tak. Počkej, takhle dokola. Tak se to tady odlepuje. Počkej. Ano. Tak. A opravdový fajnšmekři tam nechávají tenhle spodek. Tohle odklidíme. Protože pak to kouzelník třeba nosí po kapsách, aby se nám ty rohy nezdělaly, tak se to tam nechává. Pak je tady prosím nás kolek. Ten se dá odstranit takovým fíglem. Takhle vezmete třeba nůž. Aby to bylo vidět takhle. Tak. A teď je poprosím opatrně odevřít tu krabičku. Ho! Ty jsi ale opravdu arot. Já to úplně vidím. Tak. A hele, teď uvnitř jsou samozřejmě karty. A to je další věc. Jo. Takže, když jdou karty z výroby, z továrny, tak jsou v krabičce a jsou ještě v čem? To jsem zkoušel. Celofánu. Přesně tak. Uvnitř jsou samozřejmě ty karty. A tyhle ty obsahují už z výroby ještě nejen karty jako takový, ale dvě takzvané jako promo karty. Hele, teď nechám ten balíček zmizet, dívej se. Tak a teď už nenastal ten moment jako předtím. Ale tak ne, to nebylo dobrý. Hele, tohle jsou tam takzvané jako dvě promo karty, to je tahle ta jedna a ještě by tu, jo, je tu ještě druhá. Jo, těch karet je 54, jsou tam dva žulíci a pak 52 karet. Co je ale ještě důležitý, když tyhle ty karty taky zahodíš, že ty karty z té továrny, z té krabičky, jsou vlastně už z té továrny, takhle seřazený podle barev. Aha. Jo, a vlastně i podle hodnot, jo, takže jsou vždycky od Ačka po Káčko. Jo, uh-huh. Pak zase obráceně, vždycky je to seřazen a tady jsou ty dva žulíci, o kterých jsem mluvil. Jo? Uh-huh. Pak jsou kouzla s kartama, u mě se rozdělujou na dvě roviny. Jedna je o zručnosti a jedna je potom zázrak. Jo? Zkusíme si nejdřív udělat jenom tu zručnost. Vem ten balíček a prosím, zamíchej ho. Ať ti nespadnou, jsou drahý. A v této hrozné době každý balíček je jako zlato. Je to tak. Tak. Poctivě. Stačí? Tak. Hele, jo, to bylo vidět. Teď jsi to sama zpřeházela. No, úplně ne. Úplně ne, ale to nevadí. Hele. Já projedu ten balíček a ty si očima jednu zapamatuješ, ale nesmí to být spodní karta, jo? Jdeme na to. Máš? Díky, ano. Ne, jdeme na to. Máš nějakou? Jo. Fakt si nějakou stihla? Neříkej mi. Vidíš se, tohle je ta zručnost, jo? Tak vezmeš balíček. Je. Za ní podívat. Řekni nahlas, co máš v hlavě? Srdcová čtyřka. Srdcová čtyřka, tak ji zvedni. Nekecej, to mi není možný tohleto. Není samozřejmě, to. Ale je to možný. Jak je to možný?
Samozřejmě někteří diváci viděli Now You See Me, ten film, takže to vnucení, tomu se říká vnucení, se dá udělat. Ale to je pořád o té zručnosti, teď jste to viděli, jo? Protože vy třeba můžete trénovat i to samotné míchání, jo? Tadá, tý machrování už vlastně, pak se to dá jako snímat. Pak dokonce vy můžete doma to udělat, že každou rukou uděláte jako jiný pohyb, takhle. A teď ale se pokusíme udělat tu druhou rovinu. To je ten zázrak s těma kartama. Mm-hmm. Pokusím se o něj. Ten, dobře, jo? Mám tady ještě fixu. A já se teď pootočím takhle, abych neviděl. A poprosím tě, vem ten balíček, dej ho takhle obrázkama k sobě. Obrázkama si... jako hodnotama, jo? Ano, ano. Mm-hmm. A prolistuj si ho a vytáhni si jednu kartu, která tě osilní, anebo tě naštve, anebo ti vůbec nic nespůsobí. Prostě nechám to na tobě. Vytáhni. Vytáhnu. Mám polož ji teď na stůl, vem fixu, odevři tu fixu a tu kartu z té obrázkové, z té hodnoty, jenom je podepiš přes celou kartu, ať je krásný, velký, znatelný podpis. Tam píšeš i vzkaz, ne? Píšu všechny tři jména, víš. Aha, jo, vlastně, já jsem zapomněl. No, to mají ty umělci právě. No. Tak, fixu zavři. Mm-hmm. Teď jenom zkus, jestli ten podpis drží, jestli to nejde smazat, to je důležitý. Drží krásně. Teď tu kartu vlož zpátky do balíčku, hodnotou dolů, tak aby se viděl. A celý ten balíček ještě zamíchej. Pomalu se otáčím, protože teď už jako těžko... jako si uhádnu, kde ta tvoje karta je. Výhoda, že je podepsaná, takže ve chvíli ten balíček jako otočím. Počkej. Tak. Balíček si zamíchala ty, to pořadí si určila ty. Mm-hmm. Je blbě. Zkusíme teď udělat takovej, možná bych řekl, hele, deja vu. Protože zázrak je deja vu, pro mě teda. Opět zase ta oblíbená kšiltovka moje. Hele, vezmeš balíček karet, tak ho zakryješ. A předtím, jestli si vzpomínáš, jsem objevil z kšiltovky balíček karet. V krabičce. A v celofánu. To je to deja vu, ono už se to stalo, že? A teď se to děje znova. Vem ten balíček, už ho totiž umíš otevírat. Mám otevřít, jo? Přesně tak. Tak, hořejšek, spodek tam necháváme, protože to je pro ty. A teď, hele, jo, tam je ještě ten kolek. Ano, ty si to všechno pamatuješ, to je skvělý. Ze zkoušky na... Vem to, opatrně odevři. A říkali jsme si, že tam je balíček karet, který už z továrny má ty dvě takzvané promokarty. Tak opatrně vyndej ty karty, ať ti nevypadnou. Tak, krabičku dáme sem. A teď, hele, je to přesně tak, jo. Jedna promokarta ze spodu by měla být druhá. Výborně, ty nepotřebujeme. A teď, to je zásadní, jo. Ten balíček z továrny je seřazený v tom pořadí. Je to tak, jo. Tak se dobře dívej. Poprvé beru balíček. Dostahuju. A přesně z té továrny, jak jsem říkal, je to seřazený. Jo? Ale zajímavý je, že tady, v tom místě, je jedna karta, která je podepsána zrovna z té továrny. Nedělej si ze mě legraci, to není možný. Fakt, to bude problém, protože mám ještě... Ty si děláš legraci? Můžu se podívat na to? No samozřejmě, je tvoje. Jsi si podepsala, je to tvoje karta. To nemyslíš, tohle nem. Tohle nemyslíš, jako by vážně. To si můžeš nechat na památku. Jak to, jak, kde a... Neřeš to, přijmi fakt, že se odehrálo něco, co tvůj mozek nedokázal pochopit. Jestli to je iluze, nebo ezo, nebo něco vyššího, to už nechám na divákách, na tobě, ale to na těch kouzlech mluví, tohleto. Co z tebe teď září na mě, to je úžasný. Můžeš si u té karty cokoliv přát, ono se ti to stejně asi nevyplní, ale můj jaký oblíbený for. Ale můžeš si ji třeba vystavit možná můžeš jednou. Si nechat, no samozřejmě, já to ještě udělám takhle, možná totiž za 5 let bude velice hodnotný tenhle podpis. Minimálně aspoň jako ten tvůj.
Tak, teď už jsme na jedné kartě. Tak, teď jsem ukázal dvě varianty kouzel s kartama. Jedno bylo to o té zručnosti, druhý bylo o takovém vlastně až zázraku, se dá říct. Ale teď, teď se posuneme ještě dál, protože se pokusím ti nahlédnout teď skrz ty tvoje oči, které jsou průzračné na některé věci, já už jsem si to všimnul. Hrála jsi někdy, jak se to město... Jméno zvířevě. Ano, ano, ano. A tam se vždycky říká ten start, ne? Začneš říkat tu abecedu a zastavíš u nějakého písmenových, kdy já řeknu stop. Ale ty můžeš říkat jakoukoliv rychlostí chceš, to znamená A, B, C, nebo abecedu. No, je to na tobě, že jo? Tak něco zkusíme teď, jo? Řeknu start, ty začneš abecedu a řeknu stop, ale ty neřekneš nahlas to písmeno. Jenom v hlavě si ho zastavíš, jo? Jdeme na to. Start. A. Stop. Máš ho? A teď si o toho písmena ještě myslí jakýkoliv slovo. Teď. Fakt, takhle rychle to bylo. Zkus si to slovo představit teď napsaný na A4 před sebou. Začíná písmenem P. P. P, ano. A jde trošku z matu, abys nevěděla. Můžeš prosím ti poprvé nahlas říct to slovo? Pohár. Není možný. Není možný. Není to možný. Myslela jsi na P? Myslela jsem na P, no. Ta vizualizace je skvělá v tom, že ve chvíli, kdy vlastně pak si představíte, jak to píšete, i v té rychlosti to opravdu jako spousta lidí udělá, tak vlastně se zpětně dá vyčíst tato trajektorie té tušky a vlastně pohádnout, jaký slovo jde. To máš další takový dárek na památku, můžeš to tady na svůj balíček štěstí. Jo, nechci, už nechceš žádný dárky, jo? Ne. Ne. Nebo jo, nebo. Tak jo, hele. Obdivoval jsem vždycky Davida Copperfielda. Protože vlastně, já to nazývám vždycky jako opravdu taková ta nejvyšší značka těch kouzel. Převršil. On si mimochodem půjčil jméno od Charlesa Dickense z románu Byl Oliver, 209 Copperfield. Je to jeden z málo umělců, který si půjčil jméno z knížky a vlastně ho úplně zničil víceméně a předělal na sebe, což je úžasná věc. Jo. A dobře se teď dívej, něco ti ukážu. Jenom seď a vychutnávej si. Ano, dobře. I když jeden úkol vlastně bych pro tebe ještě měl, jo? Až řeknu start, tak začneš počítat od jedný, teda od pěti k jedný a pak řekneš teď, jo? Řeknu start a začneš počítat. Start. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Jak tohle to udělal? To není možný, ne? Poč... to snad ne. Co je? Dělal jsi film Jumper? Děláš cestování. Si ze mě prd. To je cestování v prostoru. Co je? Jsem to já žádný si hlavně. Ukaž mi to cestování. Co jsi dělal? A kdo je tam jsem pán? Díko, jsem tu. Lidský mozek totiž je nedokonalý a my jsme tady proto kouzelníci, aby jsme vyplňovali tyhle ty díry a vlastně jich trošku využívám. Já si myslím, že nebudu povídat. Cože? Jak je to? Počkej, stop, jo. Takže, to, ty jsi tamhle stál. Pověz to tady kuku. Tamhle jsi tam dělal s plátínkem něco. Tak jsi tady odběh někam. A ten pan umřel druhej, nebo kde je? Haló? Brutální mazec, nechápu, co se tady odehrálo. Poslední půl hodině. Jsem z toho úplně jako rozklepaná. Jdu si dát panáka a... Nemám slov. Panáka ve 12 jsem dlouho neměla, děkuju moc. Hustý, halus, děkuju.
Aničko, ještě jednou moc děkuji, že jsi dorazila a my jsme ti tady zve restaurant a dáme jídlo, připravili takovouhle vejslušku, kterou si samozřejmě musíš jít domů. Není malá, je myslím, že fakt velká, uvidíš to sama, teď to ještě nerozbaluj, jdi si to až doma. Ještě jednou moc děkuji. Pa, pa. Pokud jste dokoukali až sem, tak to znamená, že se vám asi díl líbil. A pokud se vám líbil, tak mě můžete podpořit tím, že koupíte kšiltovku nebo tričko Artists Never Die na unveiled.live. Pokud ale neradi nosíte merch, tak můžete nově i přes QR kód. Já se budu těšit u dalšího dílu. Ono v dnešní době, co si budeme povídat, něco takového natočit je skoro zázrak. A díky vám se mi ho daří plnit. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího dílu. Čau.